Čaute lidi, zdraví vás Dominik u prvního dílu z War of Tanks. Ano, konečně jsem se dohrabal k tomu, abych si ho stáhl, nainstaloval a tak dále. A teď vidíte, že ho dokonce aj točím. Takže dneska pojedem bitvu s tankem. Teď jsem si koupil Matildu, tak já bych jel ze Su-76. Dáme bitvu. Ano, omlouvám se, že se tady objevují ty FSK, ale doufám, že to tolik nebude vadit. Ani nevím, jak dlouho budeme natáčet. Vteřinku. Já se tady podívám. 14:46. Ano, už za chvilku budeme hrát. Ano, omlouvám se, že nezačínám od znovu, ale fakt se mi nechtělo. Protože mě to nebaví prostě dělat dvojky a tak. Tak proto tady jsem už rovnou se čtverkama, s trojkama. Jeden. A první nepřátel. Zkusíme je dát. Ale bohužel tady turma nemůžeme, takže se obrátíme a jedeme turma. Vedeme už 3:1, to je dobrý. A tam je hned další tank. Ale já jsem se špatně obrátil. Pojedeme na tent. Byl zebral šmejt. To vůbec nevadí. Také zkusíme někoho zabít. Tady jede další tank. A nevadí, že jsme ho nedali, ale naši ho zabili, takže je to dobrý. A je to tady poslední tank, ale to dřív obsadíme, si myslím. Ano, vyhráli jsme. Tak první bitva byla dobrá. Vítězství. A pojedeme. Tak já bych jel ještě na úvod ze 176.
A jedem. Lékárku tady dokonce máme. Ježíš, na co jsem zase klikl. Jsem omylem vystřelil, nevadí. A pojedem asi za ním. Tak, už jsme tady, jen vyjedem a už můžeme hned kelit. Vyjedem z tohohle, aby jsme viděli. Musíme se vyjet trochu. No ale zase... A tady máme hned nějaký tank. Ten bude náš. Toho dáme. Nevadí, že jsme ho nedali.